čili co ty jíš, Petře? Honzo, všechno kromě masa. Já vím, ale co? No tak jako... Mám ti vyjmenovat všechny věci od chleba, špaget, pizze... Třeba děláš večeři, nebo... To tak co si děláš večeři? Já si večeři nedělám. Ty nejíš nic večer? U mě je večeře doma dělána. Protože mám skvělou vegetariánskou rodinu, takže si vaříme všichni dohromady. Včetně psa. I pes, chudá. I pes je vegetarián. A co dáš psovi vegetariánskýho? Ty člověče, existují nějaký italský speciální granule, který vyrábí se pro kočky a psy, který jsou sice veganský, to znamená, že to je přímo už pro vegany. A jako pro psy vegany, jo. Pro psy vegany. Ale to jako ty rozhodneš, že pes je vegan. Ano. Tady bych mu tohle ukázal, ale... Tak je ten pes můj. Ten pes by, věř tomu, že by zůstal pořád můj, ale vrhnul by se potom, samozřejmě. No. No a proč no, ne? No a zdá se ti, že jsi demokrat teda? Jsem demokrat. Promiň, já jsem se chvilku dusil. Já to říkám, že to maso je nebezpečný pojídat. Nechceš napít vodu, nechceš vodu? Ne, nechci, děkuju. Ne. Jo, pan ministr dělá hlavičko. Dělá hlavičko. On takovej křehkej, jenom tak. Ještě dáme. Tohle ne. Škoda, že tu nemáš toho psa. No tak to zkusme třeba jako... Dělaný. Ne, ale, no ale celá rodina jíte teda jenom vegetariánskou stravu. A mm-hmm. Co teda vypadá, když si udělá takovou hostinu, tak co si tak uvaříš jako? Nebo co si dáte jako rodina takovou vegetariánskou hostinu? Ty, Honziku, to jsou úplně neuvěřitelné dobroty, protože... Ale myslím takový speciality. No, teď ti to říkám. No, když dobroty, to není žádná specialita. Dobrota není specialita? Ne, dobrota no, tak... je úplně běžná dobrota. To budu mít teď to já. To v podstatě máš pravdu, že dobrota je dobrota. Kůžičku. No zkusím jí. Kateřino, vy nechcete nic? Nám je tomu stučný. Ale bych to já pak nezvykl až do konce pořadu. To nemůžu. Už stejně tady nic říkat nebudete. Ptal ses na ty dobroty. Na ty dobroty, no tak když jíš to maso, tak jíš většinou jenom maso s nějakou přílohou, kdežto takhle ta kuchyně je daleko pestřejší, musíš si vymýšlet různé variace s lilkem, s celerem, s bramborama. Honzo, je to jenom o koření, o ničem jiným to není než okoření. Ne, já jdu koupím koleno, ne pokoj. Sněz, syrový, nesolený, uvařený koleno, uvidíme, jak ti bude chutnat bez koření. Já jdu koupím hotový koleno, co je tohle. No jo, ale to už je třeba vyuzený. No, já nevím, co s tím dělali, ale je hotový. No je hotový a mrtvý. A nebudu si doma hrát s nějakýma kořeníma na nějaký zelenina. Ty mi chceš říct, že doma nevaříš, my doma vaříme, no. No nemám na to čas. No já taky ne, když jsem ti to říkal. Já si občas dám bez masí jídlo a občas si dám masíčko. No a já si dám jenom bez masí jídlo a tím mě to stačí úplně. No ale vidíš, já jsem ti chtěl ukázat, jaký to je, když člověk tvrdošíně uplatňuje ty své zvyklosti, aby si jednou zažil takový pocity, jaký musí mít lidi třeba na českým mluvu, když tím tam děláš to vegetariánský pohoštění. Ty, ale ty bledneš trošku a dávíš se už několikrát. Ne, výborně. Tak to by je výborně, když se dusíš a dávíš. Ne, podívej se, co jsem udělal s ministrem, jak je růžovoučky. Já bych řekl, že jste pouze na ní trochu nějak posvítil. Ten jsem sotva přišel, kamaráde. Ne, ten je bledej pořád. Teď odskáče jak zajíc, plný energie. Ale to koleno s vodou, to není dobrý. S vodou ne. To není dobrý. To je nějaká vaše specialita. Vy jste přišel tak zrychtovaný, že jedno jsem si jistý jedním. Z toho nejhoršího jsem vás dostal. A teď už si někam dojdete pro něco a srovnáte se úplně. Honziku, ale máš to trochu pomotaný. Taková první pomoc. No, lev se nají. Když se lev se nají, tak lehne pod stromem a 3 dny nic nedělá. Ten nemůže odskákat jako zajíc. Může, on byl úplně dehydrovaný. Maso utlumuje, Honzo. Maso utlumuje. Zaklíží se ti oči pomalinku, zavírají se ti. Já jsem plný energie. A máš úplně rudý ty oči. Vezmu tu sedačku i s váma hodím to dáme do. No tak jelej. Nejdřív tady slibuje, že tady budeš plazit před divákama, nic, za prachy. Koleno, kde je těch 40 korun vůbec? Ty 4 pětky? No? Jsi si asi šlohnul zpátky, no to je ne? Pravda. Ti si tě znovu nabídnout. No má je zpátky, ano. Takhle to děláš, no takhle vidíš to, typický vegetarián. Samozřejmě. Že to je na lakotu hrozný, jo? Je to strašný, ale tak to se na mrkvi, tak ten karoten způsobuje hroznou lakotu.
To jsi nečet? Ty člověče, Honzo, ještě jsem to nečet. Lakomci podle výzkumu jsou plný karotenů a těleky. No tak vzhledem hrách třeba vzhledem hrozný tomu, na lakotu. K tomu, jak ty peníze rozhazuju, tak začnu teda jíst hodně mrkev. Kukuřici. Kukuřici taky. Strašná na lakotu. Vynikající. V tom případě kukuřici, mrkev začnu jíst, abych neplatil... Nezelenina vůbec. Abych neplatil ty billboardové kampaně a tak dále, abych hele, šetřil trochu. Velkorysí si dají vždycky kus prasete. To prostě tak je. Svůj k svému, rozumíš? V tom případě, jestli svůj k svému, tak k tomu nemám nic. Já jsem byl kdysi lvem, já vím, jaký to je, když mě někdo vykostí. Já jsem myslel, že jako... Ale mě to na rozdíl od tebe dělalo dobře. No tak pokud budeš lev, tak jinou volbu nemáš, jinou šanci nemáš, než jíst to maso. Tak, pan ministr, dobrý? Dobrý. Já myslím,